Čtvero andělů zavítalo v sobotu 30. listopadu na Loučeňský zámek, aby spolu s loučeňskou bílou paní pokřtilo největší adventní věnec v Česku a možná i na světě. Vánoční atmosféru vám ale tady navodí i 21 vánočních stromů, každý v jiném stylu a každý s jiným symbolem. Koncept, který tady návštěvníci uvidí na zámku Loučeň, je zatím v našich českých památkách nepoužit, protože ano, bývá obvyklá adventní výzdoba, ale to, abychom v každé místnosti měli úplně jiný stromeček, který se liší nejenom tím, že má na sobě jinak barevné ozdoby, ale hlavně k tomu našemu stromečku každému se vážne nějaký jiný příběh nebo jiné téma. Takže v podstatě u každého stromečku je o čem vyprávět a není to jenom barva a tvar ozdob. A tak například v dámském budoáru uvidíte dámský stromeček se zlatem a perlami, v dalším z pokojů strom s pavými pery, nechybí strom myslivecký s trofejemi a v knihovně pak najdete 5metrový strom nazdobený u příležitosti 30. výročí sametové revoluce. Na tomto stromě je použitá hlavně barva modrá, zelená a bílá. Jsou to barvy naděje, proto tyto barvy jsme zvolili. Jeden ze stromů připomíná také knížete svatého Václava, patrona českého národa a symbol české státnosti. My máme největší radost ze stromečku koledujícího, prostřednictvím kterého připomínáme koledu o dobrém králi Václavovi, která v anglosaském světě se nazývá Good King Wenceslas a je to legenda o našem českém knížeti svatém Václavovi. Ku podivu tato koleda, která v anglosaském světě je všeobecně známá a zlidověla, znají tam fakt každé malé dítě, tak u nás ji návštěvníci neznají. Takže jsme moc rádi, že u nás stromeček koledující zpívá, hraje tuto koledu, kterou si naši návštěvníci tady u nás na zámku můžou v podstatě poprvé objevit. Příprava celé výzdoby na zámku Loučeň trvala skoro celý rok a k vidění zde bude až do poloviny ledna. Vánoční expozice bude končit až 12. ledna a to proto, že loni jsme to měli naplánované do 3 králů a následně jsme zjistili, že to bylo příliš krátké, poněvadž návštěvníci nám avizovali, že kdyby to bylo bývalo delší, tak by bývali přišli. Tudíž jsme se letos rozhodli to prodloužit ještě víkend po 3 králích, takže budeme končit 12. ledna. Akci doprovází denně i světelná show, která zde probíhá vždy v 16 hodin a 50 minut.